U některých videí potřebujeme začátek nebo konec oříznout, a nebo z videa chceme třeba vystříhat nějaké nevhodné části. Můžeme to udělat přímo v YouTube. Stačí ve studiu kliknout na video, které budeme chtít upravovat. A tady v levé nabídce zvolíme editor. Objeví se takový docela základní editor, ale upřímně na většinu věcí, které nejčastěji s těmi videí děláme, nám asi bude stačit. Pokud chcete jenom oříznout začátek nebo konec, tak stačí tady kliknout na oříznout. A těmi modrými posuvníky mohu oříznout tak, jak potřebuju. A tady dole se mi zobrazí takový panel, kde si můžu zvolit i náhled, takže se můžu podívat, jak to moje video bude vypadat po oříznutí. A mohu video uložit. My si ale ještě ukážeme, jak to oříznutí ještě trošku upravit a jak třeba vyříznout prostřední část. Tak zase dám upravit oříznutí. Tady na tom panelu je ještě možnost rozdělit. Takže třeba bych si chtěl tady tu část nějakým způsobem vyčlenit. Tak jakmile to udělám, tak vidíte, že se mi v místě, kde mám aktuálně kurzor, to video rozdělí, tak já to ještě udělám tady. No a zase, než to video uložím, tak se podívám na náhled. Vidíte, že to automaticky ten náhled přeskočí ty části, které nechci, které jsou označeny tady křížkem. No a když jsem s tím spokojený, tak můžu buď video uložit, tím se přepíše to původní video, anebo asi možná častěji budete chtít uložit to upravené video jako nové video. Takže stačí kliknout tady na tři tečky a dát uložit jako nové.